Takže ahoj, dneska se chci mrknout na další film o přežití, který se jmenuje Revenant z mrtvých stání. Je to snad ne úplně remake filmu Muž v divočině, ale ty atributy, který ten film mají, tak jsou strašně podobný, takže možná, že skutečně vycházejí ze stejné literární předlohy, jak už to bývá. Máme zde opět lovce bobrů, lovce bobřích kožešin, kteří putují krajinou a snaží se své úlovky dostat na takovou vojenskou stanici. Je to samozřejmě v Americe. Jsou napadeni Indiány a hlavní jejich stopař je napaden medvědem. Ten medvěd ho velice zle podsuchá a přivede ho téměř na pokraj smrti. Kapitán té výpravy nechá s umírajícím dva členy, aby až on zemře, tak aby ho pohřbili a vrátili se nebo doběhli zpátky tu výpravu. Zůstává s ním ještě jeho poloindiánský syn a dojde tady k jisté roztržce, kdy ten mladý indián je jedním tím členem zabit a umírající stopař je vhozen do mělkého hrobu, které je pro něj připravené a ty dva odcházejí, i když to není úplně košer, ale odcházejí za výpravou. Mladší z těch členů se tomu sice brání, ale ten starší pod nátlakem ho donutí. Náš stopař ovšem přežije, samozřejmě, jak už to bývá. A teďka tam máme takovou tu jeho pouť za pomstou. Chce se samozřejmě pomstí vrahovi svého syna. Takže vidíme rozdělávání ohně pomocí křesání. Je tam, stejně jako v tom minulém filmu, je tam břitva a kámen. Vidíme potom nějaké léčení v uvozovkách, tržné rány na krku, kdy si ji léčí potřením střelným prachem a přiblížením ohně, takže si vlastně jakoby zapeče tu ránu. A potom tam vidíme dalších pár takových drobností, co se týkají přežití, ale jedna z takových důležitých je, že když se i se svým koněm zřítí ze skály, tak aby přežil v zimě a v mrazu velkým, který ho v noci čeká, tak toho koně vyvrhne a přespí v jeho hrudním koši. To se traduje, že se to dělalo, nevím, jestli to někdo tak skutečně dělal, ale je to taková tradiční, ne snad pověst, ale báchorka, báje o tom, že někteří zlatokopové například museli nakonec takto udělat, aby přežili krutou zimu. Film končí vlastně tak, že náš hrdina se dostane do té vojenské posádky. Ovšem ten zrádce, který mu zabil syna, to už mezi tím tam odsaď uprchl, protože se dozvěděl, že se vlastně vypravila skupina vojáků zachránit toho našeho hrdinu, který teda ještě v té posádce nebyl. No a tady ten zrádce uprchl. No a vlastně závěrečná pasáž je, kdy náš hrdina doběhne zrádce nebo dostane se až k němu a na břehu zamrzlého potoka se odehraje velká rvačka, při které lítají prsty, jsou dýky zapíchávány do nohou a všude možně. Sekiry tam lítají, sníh se kolem zbarvuje krví, ale našemu hrdinovi se podaří se pomstít vlastně za syna a závěr filmu je dostracena, kdy on se tam odsaď belhá a vidí nějakou indiánku, která na něj kouká a pomalu odchází do dály. Takže takhle končí ten film. Ta indiánka byla zřejmě jeho zavražděná manželka. Oni mu totiž zavraždili manželku a on se proto stal takovým psancem, protože vlastně zastřelil jednoho vojáka, který v tom měl prsty a proto se stal stopařem a takovým tulákem té divočiny. Ten film na ČSFD, nebo jak se to jmenuje, má 80%, já myslím, že to je dost, já bych mu dal 70, řekněme. Je to takovej syrovej film, takovej temnej, bez špetky naděje, ty postavy se tam tak jako v tom filmu pohybují, ale
Pravda je ta, že takové to z mrtvých vstání mi přijde hodně rychlý. Z toho ležícího, chroptícího stvoření se během okamžiku stane plazící se člověk, který už během pár chvilek si obstarává berlu, protože má zraněnou nohu a tak dále. No, je to tam poměrně rychlý, ale možná, že to je jakoby rozmístěný do delšího časového úseku, takže potom by to bylo dobrý. Není to špatný, dá se na to koukat. Hlavní postavu hraje Leonardo DiCaprio, což pro mě není chlap, ale tady tu image má. Takže i to je poměrně slušný. Určitě nikoho neodrazuju od toho, protože ten film má něco do sebe, ale je to přímočarej, rovnej děj, který nikam neodbočuje, takže se v tom nikdo nestratí a klidně na to koukněte a určitě se v tom nestratíte taky. Teďka taková malá vsuvka jenom, film Free Solo o solo výstupu na vrchol El Capitano. Tady celkem nejsou žádné vychytávky, není tam celkem vůbec nic, co by mohlo nějakým způsobem pomoct tulákům nebo ztracencům. Je tam jedna jediná zásadní myšlenka, a to sice, než něco děláte, něco nebezpečného a něco fatálního, tak si všechno dobře promyslete, případně pokud možno prostudujte možné ústupové cesty, ať je to kdekoliv, možné vlastně nějaké nebezpečí, která tam na určitých etapách vaší cesty číhají, a zjistěte si, jak říkám, ústupovou cestu pro případ nějakého maléru, abyste se vždycky mohli vrátit a nikdy jste nezůstali uvízlí na půli cestě. To je jeden z největších problémů, které můžou nastat při překonávání nějaké složitější překážky na vaší cestě, ať psychický, tak fyzický. Takže vždycky mít únikovou zónu a vždycky mít prostudováno, pokud možno od začátku až do konce, co v dané situaci uděláte. Takže ahoj, tady ta série, nevím, překládá se různými způsoby, buď dvojí přežití, nebo přežití ve dvou, každopádně je to v originále Dual Survival. Jsou to vždycky dva, zatímco jsem viděl tak chlapy, jeden většinou bývá nějaký příslušník zelených baretů nebo nějakých speciálních jednotek a druhý je nějaký horál, zálesák, člověk žijící v přírodě, takže se tam snaží štáb vlastně skloubit ty dva způsoby přežití, jeden takový ten agresivní vojenský a jeden takový ten zálesácký, klidnější a víc tou přírodou zžitej. Na začátku vždy náš tým dostane možnost získat věci, z kterých je z 99% schopen vytvořit oheň ten tým. Je to vždycky jakoby akce nebo cesta po stopách nějaké expedice, která v daném prostředí zkrachovala a vy vlastně najde ten tým pozůstatky po té expedici a z toho si veme to, co potřebuje. To znamená, že začínáme rozbitým pouštním vozidlem, začínáme batohem vědecké expedice, začínáme batohem expedice, která jde odebírat hadí jedy a tak dále a tak dále. A vždycky z toho se nějakým způsobem, zatímco jsem viděl, dá vytvořit oheň. Takže to je základ. Muži mají u sebe ještě každej jednu věc, tuším, kterou si vemou sebou, takže většinou je to nůž a tak dále. No a tady trošku je vidět takový to skloubení toho, jak říkám, toho vojenského takového drillu agresivního a prostě přímočarýho za každou cenu a toho klidnějšího takového toho přístupu těch lidí, který si to rozmyslej nejdřív, než jdou do akce a občas tam musí dojít k řešení kompromisu, když se mají posunout nebo nemají a tak dále. Tady to není o tom, že by zůstali na jednom místě, ale vždy se posouvají tou danou lokalitou, ať je to poušť, džungle, sníh a tak dále a snaží se dostat k civilizaci. Takže
využívají svoje znalosti o orientaci v terénu a tak dále a snaží se vždycky dostat civilizaci a končí to tím, že najednou vidí vesnici, najednou vidí silnici, na ní auto, najednou vidí prostě, já nevím, krávy a tam nějaké pastevce, takže v tom to končí. Je to vždycky 4-5 dní, celá ta akce probíhá. Je to docela dobrý, je to takový akční trošku, i loví se tam i kajmani, loví se tam divoká prasata a tak dále, staví se přístřešky, víc přístřešků, rozdělává se oheň, pak se staví vor například, nebo se staví prostě nějaký bych řekl složitější přístřešky na nadzemí, aby nebylo vlastně možno, aby na ten náš tým zaútočili nějací ty přízemní tvorové, kteří se pohybují při zemi. A není to špatný, je to docela akční, dozvíte se tam o tom rozdělávání těch ohňů, protože v každém se to rozdělává trošku jiným způsobem, proto je tam vždycky na začátku nechaná ta konkrétní směs těch věcí, které se k tomu dají použít, to znamená elektrika a lampa z autíčka z pouštního, chemikálie z takové příruční laboratoře těch vědců a tak dále, s čím se vlastně může člověk pokusit rozdělat oheň a tam vždycky je vlastně vidět, jak to probíhá, takže to je docela přínosný, jinak samozřejmě takovej ten woodcraft a ten přírodní takovej styl života tam moc vidět není, že by bylo jako rozebráno, že tahle květina je na tohle, tahle to je na tohle. Ne, je to vždycky taková přímočará cesta za tou civilizací a využívání těch přírodních zdrojů ve svůj prospěch. A protože vědí, že samozřejmě to probíhá 4 dny, i když je to týmem ošetřeno, tak je to takový prostě po mně potopa trošku, jo, ale určitě to nemá prostě žádný vliv na tu přírodu, protože tam prostě džunglí projdou 2 lidi a jestli za sebou pokácejí pár stromečků a posekají pár lián, tak to té přírodě tak neublíží. Takže tato série taky není vůbec špatná, dvojí přežití nebo přežití ve dvou, mrkněte na to, uvidíte, jestli se stotožníte spíš s tím zálesákem nebo s tím příslušníkem těch speciálních jednotek. Takže díky a ahoj.